Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, já vás vítám u dalšího let's play z Crafting Dead, jsem tu společně s Mentem a Housem. Ahoj. A jsme teďka na úplně novém místě, stanovili jsme si trošku jiné pravidla a jiný jakoby systém pro tento díl. Když tak, House, jestli bys to nějak trošku popsal Jasně, divákům. Všichni, každý tým jsme hráli chvilku offscreen, nashromáždili jsme si nějaký zbraně a všechno a teď jsme se přesunuli do tohohle města a úkol je jednoduchý, je to prostě team deathmatch, kdy všichni ostatní týmy mají po třech životech, jako každý hráč, my máme dva, každý protože život je, jsme tři. Protože jsme tři. A naším úkolem máme tady prostě nějaký svůj domeček a prostě úkolem je zabít všechny ostatní a samozřejmě, kdo zůstane poslední, tak vyhrál. Mente, ty sem pojď. Všechny ty věci, co máme u sebe, si naházíme sem do těch beden. A samozřejmě je to na nás, co si vezmeme sebou, ale samozřejmě jde o to, aby jsme všichni měli něco, nějaký OK zbraně. Takže hned si asi nechte i ty, co potřebujete. Nechte si, vemte si nějaký, nevím co, ale... Tady Morfín, to je to jsem možná zbraně, nechal. tady to je ta česká se zbraněma, ve který teďka jsme, a tady ta bude na jídlo a bandáže a tady ty věci. Určitě si neberte 50 bandáží a tady to, ať tady máme v případě, že někdo z nás umře, tak by to bylo asi fajn. Mente, hlídáš okno, jo teda? Hlídám, hlídám. Jo, jo, jakou chceme spoléháme mít na tebe. Taktiku? Hele, no. Náboju mám hrozně moc, takže vám tady klidně nějaký nechám. Takže náboje dávajte třeba sem do toho rohu, ať prostě... máme, kdybychom náhodou šli. Hele, ten stanek je i do kalacha? Jo, myslím si, že jo. Buď toto je do té MP4, ne M4, ne MP4, M4, anebo do kalacha, já si to vždycky pletu, nevím. Já už no, to tady to bude v pohodě. Obcházím, kde by mohli náhodou být. Ale my si asi budou dávat pozor. Máme nějakou taktiku, budeme se držet při sobě, nebo jak to vidíte? No, stopra. Jo, to určitě, určitě. Ještě jsme zapomněli říct jednu věc, před natáčením vlastně jsme všichni hráli jakoby jsem společně. Říkal, hráli jsme společně v screenu, aby jsme si nazbírali všichni nějaký věci, protože tým, jak jste, kdo to byl? Gogo, Pedro, ty neměli skoro nic. No, takže by byli o dost nevýhodnění, tak jsme se takhle dohodli, že jsme ještě lootovali, takže... Máme nějaký nový věci, mimochodem proběhl teďka update Crafting Deadu a přidali se tam nějaký nový věci, jedna z nich je vlastně tady ta crossbowka. Crossbowka. To je skvělá. Daryl crossbow. Jo, Daryl crossbow, mám tam takhle krásně i vidět tady vlevo ten šípník, jo, fakt je to nádhera. To si Takže určitě vezmu sebou. Máte věci, co si berete sebou? Ne. Pak si vemte jednu, dvě zbraně víc, ne? Já tady mám, ale nebudeme si brát vzájemně ty věci, ne? Já tady mám naenchantovaný moje věci, které... No, jako tak tu si nech u sebe tady, tak tu si nech u sebe, že jo? Ale... No ale já mám jenom 4 zbraně, já nepotřebuji víc. A ty chceš si je vzít všechny najednou, a co no, nechci, když právě cítneš? Já se nechám tu M240, MP5 a zbytek si beru. No tak to je v pohodě. Já jenom nechci, aby mi pak někdo zčořil, ale tak jako pokud byste neměli zbraně, jak jo, no. To bych s váma měl dělat. Já jsem si dal zbraně dolů doprava. Hele, a... takový ten drum stanak, to nejde do kalacha, to vám že jo? Ne, já si myslím, že jo. Ne, to nejde, hele. No, já si myslím, že vybavený jsme dost. Jako určitě, jako si myslím, že fajn. Takže... Tyjo, teďka je večer, tak teďka to bude super. To bude právě úplně skvělý. Ještě nějaký jídlo, nemáte vodu? Bohužel. Jo, já mám dával jako, jsem fakt málo. Dopravo do Česky, no, musíš nějakou najít. Tak jdeme na to, budeme se držet u sebe nějak? No samozřejmě, že se budeme držet u sebe, musíme. Počkat, ví teda někdo, do čeho je ten stanák? Nevím, jo? Mě to nešlo jako ten půjde do M4, nebo do něco takového. Do M4. Ten se bude určitě hodit, ten nezahazuje. Kámo, nevím, jestli ty vodně si chodí, nebo jestli někde kempí, tyhle. No už samozřejmě půjdem, protože to samozřejmě kempí co to bylo? Nesmí. To bylo v pohodě, to někdo zamířil a ono když míříš, tak mlátíš. Jinak co to rolo, dobrá věc, přibližujete, jo? A jo? Jo, takže když budeš koukat z toho okna. To je dobrý. Jo, no jo. To je prostě stejný jak ten zoom. To je úplně stejný jak ten zoom, kámo. Jak, jo, myslíš ten 8 zkoukne? No, jo, 6. Takže vlastně ten zoom nepotřebujeme ani. Já se ve zbraní ale vidím ho, naproti v budově. Tak jeho si mi bacha, ale oni poté možná moc střílet. Počkat, a kdo tam je? Ne, musíme takticky, hoší. To byl Petr, podle mě. Pojď střílit po nás!
Vidí nás, spotli nás. Tak jdem ven, tady nebudem kempit, ne? A teď jdem do nich. Jdeme, pojďte před barák, počkej, já to tady ještě upevním, hoší. Naběhnem tam, co kdybyste se rozdělili, dva tam naběhli a já vás budu krejt. Oh shit, co to bylo? To jsem byl já. Hoší pomalu. Jo, jsou tam... Bacha, zombík, ty vole. Kámo, tady jich je, oh shit, to je Pedro, ne? Kdo to je? Hele, tak ty musíme vybombit, jako to... Sejmi ho. To je Gordon. Hele, Volku. Pojďte před barák, duší. Sejmi ho, ten chcípne. Jo, nice. Gordona. Jo! Nice, Matt, už máš jenom dva životy, pojď. Jdeme. Gordon má dva životy. Ale no. Jdeme teda dolů. Já mám fakt strašně málo vody. Jenom 16. Jo, pojďte dolů. No tak tady můžeš lootovat okolo, tady máš hromadu těch v tomhle patře, kdybys to nekempil. No ale tak zabil jsem Gordona, to je dobrý, jo, ne? To sice jo, ale tak zase jestli umřeš na vodu, tak to bude trošku trapný, ne? No to bude hodně trapný. Jo, tady 20 minut, a dali jste si všichni sedhou? Jo. Já tady mám jako jedno pitíčko, jo, ale to ti jako moc dávat nechci. Jste šli dolů? Řek. Ne, jsem v tom patře, čekám na ty vás. Ty krava, já jsem si zlomil nohy, ne. Tak já ti můžu dát morfín, kde jsi zlomil nohy? Jo, počkej, já mám morfín, dobrý. Tak si, tyjo, vidíš to, já jsem si vůbec nevzal. Uf, dobrý. Ještě, že jsi mi to připomněl takhle, že jsi si zlomil nohu, tyjo, díky Hauzi, že jsi takhle jo. Zlomil nohu. Ale to DMR, to je automat nebo jenom puška? To je jenom puška, že jo? DMR je... Bacha, ty tady někdo je, ne? DMR je sniperka, ne? Asi nevím, třeba. A jdete teda, já už teď čekám, nebo já nejsem ještě dole, já jsem ještě... Jo, jdeme, pojďme dolů, jdeme? Jo, už jdu. Tak já čekám ještě na tebe. Okej, okay, ty vole, tady zombíko jak sračí. A už si nebuď prostě. Pardon, já jsem omlouvám. To už je z toho, já jsem zápalu boje. Ty kámo, tady je hrozně. Počkej, už lezeme dolů s mentem, jo? Jdeme ti tam počkej, já lutnu ještě tady to patro, jestli to nevím. Ne, mente, jdeme dolů, chápeš, dolů. Já potřebuji ale jídlo. Hauzi, nesmíš mě praštit. Tady je pití, už je to dobrý, už se to nevypraštil. Oh. 900 humanity. Jak tady chodí ty zombíci, já tak já nevím, jestli to je hráč. Já zavřu dveře. Bacha, za tebou, dobrý. Mente, okay. Pojď úplně dolů, tady já si můžeš jsem... taky, jo? Už je tu. A kam jste šli? Jsme tady, se díváme z oken, jestli ty náhodou někde vedle nejsou. Bacha, zombík za mnou. Jde zůstat hlavně ve tmě. Nesmíš stát u svítícího bloku. Jo, jinak to nevím, jestli si to říkal, Hauzi, ale dohodli jsme se, že vlastně nebudeme opouštět tohle město. No, určitě no, jasně, aby jsme jako... Tak pojďme ven asi, pojďme. Ty krávo, já jsem se... Dáme se! Shit, tam mám jedno srdce, ty vole, kámo! Pryč! Oh. Rozbíjte v okno a střelujete z těch okna. Tyjo, trefil jsem asi Petra, nebo kdo to byl. Wow, dostal jsem to, tyjo. Wow, taky se do mě někdo trefil. Oh, ale jsem možná misklikem, já. Musíme jít jinudy. Kolik tady je vchodu? Jeden právě. Jeden, dobrý. Je to špatný. Oni nás teďka, musíme jít nahoru a nějak jinak na ně. Oni nás obklíčili. Velkem, jakože. Kámo. Hele, já jdu nahoru, hoší, co vy? Jsi si jistý? No jasně. Já bych to proběh. Já jako nechci určitě vybíhat ven teď, protože vím, že tam někde budou kempit. My jsme mohli jako vylíst nahoru a... Pacha, jejda, to nerozbíjej, ty jsi dement! Já jsem to zničil omylem. Já jsem chtěl zamířit. Omylem, ano. Ne, ale tak ono, když zamíříš, tak se to zničí, že jo? Pojďte nahoru tak... na ty balkony. Jsi tady gamer někde nahoře? Já jsem... To jsem já! Ty jsi ten... gamer, ty vole! Já jdu nahoru, kamu, nezabíjejte mě. Ty me, co jsi někdy udělal, ty? Já jdu nahoru, jsem nahoře, nezabijte. Jsi v pohodě. Jo, ale kámo, jsi byl mi půl srdce. Tak ty jdeš na mě vždycky vybafne. Říká, gamer jsem tady. A kde jste? V druhém patře. Tam jsem taky, ale kde? Jo, v prvním patře, ty vám někde jsme. Jak v prvním patře, tak se rozhodni. V tom prostě, prvním.
Gamer jsem tady, nezabíjí. Kde je někdo vchod? Dole jsou u vchodu zombíci. Mám takový to army oblečení, když tak, jo? Já taky. Ach jo. Počkej, že jste v prvním, v tom prostředí. Hauzi, ty máš to klasický... to stejný, co mám já to Hero. Za těch 700 zabitých zombíků. Já jsem je našel. Jo, tak. Ale, jsem tady, nezabíjí mě. Jo. Já bych vás rád našel. Tak my jdeme do toho druhého. Kamu, já jsem tady. Nevím. Ale Jarka umřel, tyjo, někdo ho zabil. Ono se to tady nepíše, kdo koho zabil, takže se asi postřílali. Bacha u těch oken. Zdá se mi to, nebo tady dole někdo kempí za těma dveřma? Pojďte se podívat. Tady, zombie. Pojď se podívat. A tady, jak jsou ty dveře vpravo. Kaž? Je tam zatím někdo je a mě... Jo, všichni tam namíříme. Ne, to je zombie. Ty jsi jistý? Jo, to je zombie. Hele, nebudeme kempit, jdeme na něco. Já myslím, že jo, takže jdeme dolů. Jo, já to tady akorát zabezpečím. Ne, nedávej to tady. Mente, to je důležitý. Bez toho nejede vlak. Hele, tak všichni máte nabito, jo? Zbraně, hauzy. Jo, tu seš? Jo, jsem tu. Počkej, tady je otevřeno, nejsou tady už někde? Ne. Tak jo, jdeme, jo? Pojďte, doleva. Kam? Doleva. Ty mám umřel. A držte se u stěn. Tady za tady ten barák bych se šel skovat. Držte se u stěn, žádný otevřený prostor hlavně. Bacha, nás spadne na tebe zombík. Tak a pomalu teďka. Bacha, za náma zombík. To byl někdo. To jsem byl já. To je tlumič, to je v pohodě, to nejste. Když tak říkejte, že střílíte, jo, ať vím. Ať... Za tebou zombík. Jo, zabijím, beru. Tohle musí být operace, jako to. Už se rozednívá, to je špatný. Shit, zombík, počkej. Zabijo. Vy jste vevnitř? Jo. Když jste vevnitř, tak se koukejte hodně z oken, jestli tam náhodou. Ale zkontrolujte si, jestli máte dost jídla a i vody. Mám 27%, ale já to tady zkusím vyzbírat a uvidím. Já mám 100. Ale tady je střecha, to je dobrý. Tak jo, jdeme na tu střechu. Kdybyste měl někdo pití, tak mi opak hoďte. A bacha, tebe teď se rozlíží hodně. A mám DMR-ko. Nic nevidím. Taky nic, taky čisto. Tam se tak budem umírat, ty on to je nějaký velký, tyve. Tady když tak, vy už diváci víte, jak je to dlouhý, ale když tak máte speciál dlouhý, no. Ale zlatý jablíčko, tyjo, plásínku. 24 hodinový speciál. Já si kempí. Tak pojďte, tak se pojďte hejba, tak tady nebudeme, tak budeme. Jo, jdeme zase jinam, jo, nebudeme kempit určitě, to bych tak. Kdybyste měli pití, tak mi ho, hejte. No, hele, můžu ti dát tady flašku, ale vrátit potom. Jo. Tady water. Mhm. No, ty máš. Jo, dík. Takže Gordon už má jenom jeden život. Tak pojďte vyřídíme Gordona. Chudák. Tak oni někdy ale fajtí, to bychom se tam mohli, pojďte, tak jdeme, game racing. Musíme se připlést, jo, pojďte. Hele, tady je zombík, počkat, zabiju. Dva se peru a třetí se směje. To prase tady. A určitě nesmíme jít středem. Já bych to takhle jakoby obcházel pomalu. Sledujte okna, střechy, rozbitý věci a tak. Ty krása, to je drsný, to mě baví. Jo, no, to je. Já jsem úplně podělaný, ty vole. Je to taková dramatická hudba by se hodila prostě. Jo, no. Taková ta intro. A jdu na nás zombíci, já jim zabiju, jo? Já hlídám záda. Pauze, nechoď moc daleko. Jo, no, prostě si říkal, sakra jsem tu elou. Tady už jsme hodně na kraji, ty vole. Jo, ale nesmíme jít moc daleko tady od těch baráčků. Koukneme jenom na... Tady to město nějaký velký, ne, ty vole. Na loot vody nebo něčeho. Gordon je pryč. Ty krásu, Gordon. Chudák, tyjo, se s ním asi, ty se někde musí prát a my to neslyšíme tu střelbu, takže jsme někde daleko. Musíme jít podle mě víc jako do středozemí. Já jsem vás ztratil, hoši. Jsme v tom baráku. Jsme tady v tom baráku. A v tom, z toho tmavýho dřeva nebo světlýho?
Já ti to řeknu, já jsem vyhledl jsem ven ze světlýho a vedle je hned z toho tmavýho. Tak to obejdi. Jo, tak já teďka, hele, teďka jdu mezi těma barákama, tak mě nezabijte, jo? Tak, teď jsem před nima. Jo, jo, už dobrý, jsi to za nám. Pojďme pořád mezi nima. Bacha, za tebou zombie. Pojďte mezi ně. Tady, game ne. Jo, ty, potom tu jsem sám, tak Jirku dáme, ne, někde. Hlavně nemyřte za sebou, jinak se budeme hitovat. Bacha, bacha, zombík, zombík za náma. Zabiju, pozor, neutočit, nikdo neutočit, já ho zabiju. A ještě jeden půjde asi tady z téhle strany, ne, dobrý, dobrý. Ty krásu, já se kámo, já jsem fakt úplně nervní. To je tady pozor, třesu, tyhle. Vládnem. Jdeme, pojďte, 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 my jsme furt na kraji, musíme jít doprostřed. No nesmíš naběhnout doprostřed, tam na tebe každý vidí, že jo? To jo, ale zase budeš v centru dění, nemůžeš zavít. Ale tak počkej, tak jdeme, postupujeme. Počkat, ale hele, tamhle! Kde? Počkat, tamhle. Musíme společně. Pedro, pojďte, ne. pojďte! O, málo životu! Pacha! Pojďte se, pojďte do toho baráku nebo něco. Pojďte po něm, a ještě ze kterého, z toho vpravo? Ne! Kde tě zabil, kde tě zabil? Jsem za barákem, jakoby, a on přímo před náma, on to obchází vás. Bacha, jsou tam, gamere, kde jsi? Počkej, trefil jsem ho, mám. Bacha, ho. Z gamer kolem tebe spousta. Bacha, tady je Gogo. Ty krása, ještě zombíci. Zabiješ ho? Nevím. Já nevím, který z vás. A tady je Gogo. Zabij ho. A já nemám náboje. Nabij. Ty vole, zombí, ne. Mám jít nějak za váma, nebo co mám dělat? No, bě, pojď, na mé hraj. Bacha, gamer za tebou zombík. Shit. Ty krásu, wow. Shit. Ne, oba jsou živí, ty vole. Shit. Gamer, hlídí za tebou ty dveře, jestli nejdou. Já to hlídám tady. Ale já jsem to do ní narval a jako dost slušně. Já podle mě ty veze... Já mě došli náboje, tebe. Máš bo nějaký... Jo, už já mám tu snipu i toho kalacha, já jsem jenom nějak debilně přibíjel. Hele, pojď se mnou, Housy. Jdu. Počkat, ale musíme se někde najít. My jsme na tom stejném místě, mente furt. Hlídy hrozně. Hele, tady je Pedro. Kde? Já běžím s tím. Ty jsi ho neviděl? Jo, je tam furt, bacha. O, ty krásu, oh shit. Jsem mrtvý, ale naložil jsem úplně mě hrozně. O, tady Gogo, nice. Kecáš. Gogo, jo. Jo, nice. Tak lomeno home, pojďte. Můžu vybrat Goga, nebo ne? Ty máme ještě někde kalacha, můžu vybrat tyva. Jeho věci, nebo nemůžu? Asi nemůžeme, tyva. Nevybrali. To jsme se nedohodli úplně, no. Ne, jako... ne. Pokud mi někdo rychle nedá krev, tak já umřu. Já krvácím a nemám u sebe nic. Shit. Já běžím do té naší základny. Připravte krev. Připravte mě na operaci. To je není krev. Bandáž, cokoliv. Běžím do toho našeho baráku, doneste to do spodního patra. Já krvácím. Mente, sorry, nedá se nic. Ty mám už každý jenom jeden život vlastně. Tam nemáme bandáž. Bandáže máme dvě. Jo, tak honem. Tak já lezeš nahoru. Teďka nahoru? Jo, teď lezu, ne, já jsem spadnul dolů a zlomil jsem si nohu. Jsem v prostředním patře, donesl mi to sebo. Beru morfín, pojď, mám to. Já mám zbytek, Housy, musím ho zachránit. Pozor, patře. Tady je. Kde? 50 životů, prosím. A kde jsi? V prostředním patře naší základny. U schodů. Jo, vidíte. Tady, hlavně nespadni. Hoď mu ten morfín. Kámo, my si morfí, dělej, tady. Ne. Tady. Ne. Myslí to. Tady máš bandáž vedle. Já se nemůžu vzít, ty nevystojíš. A tady když máš ještě bloodbag. Ups, spadl dolů. Mente, musíš slézt ještě dolů pro ten bloodbag. O můj bože. Všichni, hej, víš co, všichni týmy, tyhle musíme je zabít a my tady. Tohle přežijí, zahrad, jo. Mente, ty jsi na to jsem... Proč? Co? Mente. Neklikni s tím na mě, ty jsi mi odebral krev. Já jsem ti odebral krev, sorry. Vrať to sem. My se mi vraždíme mezi sebou. Já se ti dal play bloodback, aby si... No. Okamžitě to vrať. Člověk ti přijde na pomoc.
Podáš si představit se u těch 10 litrů krve. Já jsem tím klikal pravým, abych se tím doplnil, pravě. Jo, ale na mě. Tak kam jde, pánové? Pojďte nahoru, pojďte všichni nahoru, teď musíme dávat fakt pozor, máme každý jeden život. Tyhle, a oni mají ještě, každý mají tyhle, oni mají ještě dva, tyhle, oh shit, jo, no. Tam dobře. To jsou na to hodně dobře. Ale tak zbraně tady ještě nějaký jsou, kdo si vezme snajperku, hoší? A máme náboje? No už tam zbraně nevidím žádnou teda. No. Dole vpravo je jedna, a ještě je tam Magnum. A tady je Magnum. Já mám ještě, tak já mám možná zásadní Magnum. Já mám MP5-ku a hele, vemte si moji MP5-ku. Já jo, beto. Já mám M4-ku se Stanagem, tak jsem vemte v pohodě. Ty krásu, já už fakt jako jsem dost nervní, ale... Hele, ale vlastně teď si můžete vzít všechno, že jo? Teď už prostě, teď už jako nemáme co ztratit. Podívám se do mých zlatých zásob, co tu mám. Jo, tady je další bloodbag. Jasný, to se bude hodit. Jo. Ale tady vám dám nějaký náboje z mý zlatý zásobek. No tak to dej do tý česky menté. Dávám je to. Hele, tam nahoře ještě ta MP5, pokud někdo chce. Jo, takže to si dáte. Nechce nikdo, jo? No mama, v pohodě. Tak já si vezmu dvě zbraně, že jo, když už jakoby stejně no, to je jedno, nemá, tak... Vezmu si náboje do toho, do Magnu. Jo, tak jestli tu MP5 nechcete, tak já si vezmu, jakože jo. Teď už si klidně berte všechno, už nemáme co ztratit. Takže já beru tu M1. Fajn. Aha, do ní nemáme náboje. Jo, do M1 nemáme náboje. Shit. No máme, to je blbý, no. Tak co, cítíte se, jdem na to. Počkej, já jsem si teďka dal náboje 75, kamaráde, to bude já mám jako... taky 75. Já mám asi tak 700 nábojů na M240, která je s tlumičem. No. Ale hoši, tohle dáme, to... Teď fakt takticky, teď nesmíme tam chodit ve najednou, musíme jak chceme to. Musíme jako... vždycky obejít, jak to udělali oni. Gogu tě nějak obešel, vím. No byl v tom chaos, no ani bych ale to nedokázal popsat. Ale brutálně jsem naložil Petru, já jsem mu dal snajperku, tyvo, se divím, že ho to nezabilo na jednu ránu. Jdeme? Jo. Počkej, já si jenom nabiju jako všechny zbraně, ať mám. Nabijte si, jo, ať máte jako plný zásobník, ať tam nemáte hlavně po 20. Tak jo, já mám dva samopaly, jestli někdo nemá náhodou samopala, chtěl by, jo máte. Mám. Jako dobrý. Tu MP5-ku si klidně vezmu, to je na blízko. Tak si vem si, ne? Já už nepotřebuji, já mám prostě M4-ku. Ty krávo! Ty vás takhle, kámo, ty vás. Mám ho. Ej, Petrušek, nice, takže mám už jenom jeden život. Petrušek má jenom jeden život, jenom nice. Jeden, no. Teď by ještě se hodilo, aby umřel Gogo. Než bych někomu přál smrt teda, ale... Když jsme u toho. Hele, tak jdeme ven, hoší, pojďte. Pozor, tady pomalu u toho. Hej, to bylo vtipný, kdyby jsme prostě jako utíkali a zabili se o to, ne? Já si to tady jenom lootnu, jestli tady náhodou není pití, protože já žádný nemám. Já taky ne. Nezlomte si nohy, tyhle. Ty já mám kámo, já mám fakt strach, že jo, tyhle. Co se bojím, tyhle. Ale teďka bude večer. Bude docela sranda. No hlavně se nesmíme zabít navzájem. To by bylo fakt smutný. Gamere, jo? Jinak... Gamere. Alzi, tak ty nemě nesmíš buffat, chápeš? To střílím já, jo, bacha. Ty ve mě zabije zombík. Tady je hrozně moc. Proč krvácím, pomoc. Tak mám jednu bandáž, no. Ne, dobrý, jsem v klidu, já mám taky bandáž. Ale Alzi, prostě musíš mít v ruce tu klasickou zbraň. Vem si tady baseball bat. Nemůžeš střílet takovou. Já jsem si zapomněl vzít, ty vole. Tam je takových zbraní a on si nevezme. Běž ještě honem, rychle. DNA tady máš, kde jsi? Tady v druhém patře. No tak si vem úplně nahoře, tam je máme. Oh můj bože, taková základní věc. Jsem opomněl. Gogo, oh, ty ve... Gogo umřel. Dobře. Takže Pedro a Gogo má... Jeden život taky. Takže ne, teď... umřeli jednou, ne? Nebo dvakrát? Nevíc jsme je zabili, že když s náma bojovali, taky umřeli. A teď umřeli po druhém. Goga jsem jednou zabil. Ne, zabili jsme Pedro, ten toho jsem viděl na spavnu. No a Gogo umřel hned za začátku té bitky, ne? Nebo ne?
Já si myslím právě, že to, že Gogo má ještě dva životy ze tří. Jo, Gogo má... Ale to poznáme. Kde jste teda? Vy jste dole. Ne, Gogo má jeden. Já jsem ho jednou zabil. No, tak jo, tak mají hele, jeden. Sraz dole, jo. A u... Já tam jsem. Jsem tu, nezabij mě. Já tady taky. U toho... Ne, u světla, jo. Hlavně nestůjte u světla. Oj. Kámo, teď už to bude hodně drsný. Tak jo, hele, hoší. Nějaký plán musíme teďka vymyslet. Kam půjdeme? Abych běhal. Musím nějak takticky. Tyve, teď všichni už budou podělaný, tyve. Teď už všichni budou podělaný, čo už jde do tuhýho, tyve. Shit, tyve. Hele, tak, ale musíme jít, jo? Už. Tak jdeme na to, tyve. Tak jo? Tak jdeme, jo? Mentek, běž doprava asi teďka, ať změníme třeba. Beru zombíka. Tak jsou všichni z těch, jak se zastřídíme. Jo, no. Bacha, zombíci za náma. Možná bych vlazl do tomhle baráku. Pojďme. Já jsem ti chtěl pomoct. Ty. Pojďme do nemocnice, tady. Okej. Musím proskočit oknem a moc mi to nevyšlo. Já tady jsem už je zabil, totiž na té střeše. Bacha, zombík za tebou, mente. Mente. Musíš trošičku sledovat, jo, okolí. Dávejte tady bacha, tady by totiž mohly být. You will die, je tady nápis. Jste nahoře? Já jsem tady, já jsem nahoře. Já to hlídám dole, jo, pořád. Já jsem nahoře. Jo, já jdu taky nahoru. Asi jsem našel, Tadle Jirka! Pozor, já se střelím. Tam za tím velkým barákem, do. Přijdi z druhé strany. Tamhle v tom baráku je. Hele, já asi vím, kde je, tam někdo. Pojďte dolů. Hej, tam. Tak pojďme, držme se spolu. Jo, pojď. A viděl jsi taky? Já jsem... On přijde podle mě zleva. A Jirka ale ještě neumřel, ne? Po jo, podle mě umřel už. Taky. Tamhle. Z druhé strany, teď bude za tím barákem. Tak stůjme, počkej. Gamer, počkej, tak nás tam pust, ať vidíme taky. Pojďte, on půjde pryč, pojďte. Jdem tam. A jaký barák? Napravo nebo na jo, levo? ten před náma. On tam byl, teď vykouk zprava a teď podle mě někde za ním. Já tady nemůžu střílet. Tadle, ne, to je zombík. Já, ty jsi to zničil. Umulem, já tam zaměřoval, on to ubořilo. Gogo umřel. Podle mě už je mrtvý. My jsme se dohodli, že se napíše do chatu, tak teďka uvidíte, kolikrát umřel. Hele, no. Dirty Rex, super. Když se podíváš do chatu. Mrtev, jo. Nice. Hustět. O, oh, Jirka. Poprvý umřel. Počkat, to znamená, že tam někde je kousek. No teď už ne, že jo? No ne, že když ho někdo zabil a on byl kousek. No to jo, to je fakt. Hej, bacha, teď poje Pedro. Tak Pedro ho zabil, protože Gogo už nehraje, Gordon taky ne. Tak bacha, teď poje Pedro. Počkej, že to je Pedrové esmej? No, ještě Jirka hraje tak. Hele, neřešme to prostě, pojďte postřílet, jo, hoší. Tak jdem na to. Jdente, pojď první. Jo, jasný. Ty máš maskování, jsi zelený. Vůbec si někam na... Tyve, já vždycky nepoznal toho zombíka, ne, tyve. Myslím, že hlavně pozor, hoši, až budete mířit, tak abyste jako nemířili za někým, jo, třeba a nezautočili, protože ono se míří levě tlačítkem a ono to jako zautočí, že jo. Že, pozor. Tak jdeme, jdu za mentem. Gamer, pojď. Počkat, nějak blbne klávesnice, jo, dobrý. O, bacha. Mente, za tebou, pryč. Pojďte ke mně, pojďte. Pojďme pryč. Pojďme to obejít. Ty kráso, takže ještě, ale máme výhodu, je nás hrozně moc, oni už jsou sami, tak to dáme. Aspoň jeden z našeho týmu musí přežít. Mente, kde seš? A já vás ztratil. Bacha, no my jsme šli přes bacha, co se stalo, kdy jsi do mě mátil, vole? Kde jste? Já ne. Někdo, au, ty vole, co je? Podom někdo střílí. Kde jste? Já umřu, počkej, já potřebuji bandáž. Máš bandáž? Nemám, mám morfín, ty vole. Tady máš bandáž. Ty jsi do mě mlátil? My jsme v tom baráku, ne, tady máš další bandáž. Kámo, tak co to bylo, tak to do mě někdo střílel podle mě? To byli zombíci. To je možný, tyva.
Jak tak se zahrádku? můžeš podívat na moje video v tom, jak jsme byli. Vy jste se vrátil zase do té nemocnice. Jo, já mám jednu strzíčku. Mám naproti nemocnici, napravo na... Za nemo... Mente, klid. A pojď se vrátit zpátky. Mám Jirku, pojďte, dělejte to za sebe. A doprava. Já musím proskuč tady. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou, tady. Dímne, napravo. Pojď, dělej, běžíme. Tamhle za tím rohovým barákem. Počkej, jo, už jdu. Dělej, běž. Já zabil nějaký zombie. Počkej, tady, já do ní... Dobrý, a pojď, jen. A tady. Je v tom baráku, Jdu z druhé strany, nezabijte mě. Jo, tam je, pojď. Mente, otevři dveře a tam lící. Jo! Nice! Bacha, zombík za tebou. Ach jo. Pojďme pryč. Gordon! Jo, on se lítá, tyjo. Mrtev. Tak už jenom Pedro. Takže už jenom Pedro? Hodno na Pedro. Tak jdem na to, tyjo. A tu už tolikrát umřel, jo? Ale vlastně jo, oni umírali na začátku, že jo? Tak jdem na to, ty krás. To nás lidi zhejtujou za to, že jsme teďka nějak hodně kempili, možná. To bylo takticky, víš, nejdej dále to Pedro. Ne. Takticky. Držme se u sebe, všichni. Já už vidím, jak nás Pedro zabije všechny tři, ty, ale to video nemůžeme vydat. Pozor, hauzi. Kde? No dobrý. Už na tebe utočí zombíci, vy si jich vůbec nevšímáte. A tady další. Já jsem tak zavrl. Kamente, kam jsi šel? Tady jsem prošel tohle. Hele, musíme najít Pedra, pojď, Mente. Já si ho beru, jo? Pedra. Dobře. Pedro je můj. Jsi se tebou zombí. Teďka už se ani nemusíme bát. Protože my jsme tři, pořád, no, sice má každý jeden on život. On má ale dva životy. Ty já už zase teče krev, já se vyseru, ty vole. Jako fakt. A ty nemáš bandáž? Ne, už ne. A tady já ti dám, pojď. Ale poslední, jako další už ti... Ne, to není bandáž. Ale... No počkej, nebo já mám ten hadr, ne, nemám. Aha. To takhle, ten steak, vem si ho, jestli chceš. Ne, dobrý. Jdem. Ty to už musíme dát, ty vole, kde je ten Pedro? No, počkat, já se jenom napiju, jo, vaší. Ten pí v koutě. Za tebou zombík, nepí, za tebou zombík. Jo, díky. Tak co, Pedro? Pedro, na divokém západě je místo jenom pro jednoho. Jenom pro jednoho z nás. Tadle, oh. Pedro, ty byla teď třeba milenku chytu kýba. Poběhneme, obíháme. Já jdu z té jiné strany. Tadle zdrhá. Já mám strašně málo životu. Tadle zdrhá. Obejdi to, Mente. Obcházím. On to celý úplně zdrhá, úplně. Nesmí on z toho města. Mente, Aláne! On tě zabil? Kde? On tam kempil? Počkej, já ho obíhám, On to obíhá, je úplně jakoby na kraji mapy. Jen mrtvej, nice! Takže on má ještě jeden život, ne? Asi nemá. Podle mě mrtvej. A Ment už ten je mrtvej. Mente, musíš napsat, že jsi mrtvej. A on je taky mrtvej. Kámo, vyhráli jsme. Aha. Tak vyhráli jsme, kámo. Hezký. No, já mám jednu srdce, ty vole. Hezký. Kámo. Já si myslím, že dobrý. Krásová, tak to je hustý. Ale štve mě, že jsem si moc nezastřílel teda. Já mám 2 killy, nebo 3, teď nevím. Já jsem zabil jednou Pedra, no. Já jsem ubral Gogovi a Pedrovi. Já mám Gordona, Goga. Hele, nepřesuneš všechny na jedno TS-ko, gamere? Jo, to by šlo, to bys mohl. Jo. Krásno, tak to bude ale úplně dlouhý díl toho. Tady to asi ukončíme, co, Oši? No jasně, ale asi bych je přesunul, ať se můžeme nějak to shodnotit, ne? Nebo chceš to ukončit už jednou? No, on to asi každý bude ukončovat teďka sám, si myslím. Já si taky myslím. No dobře, takže já bych to asi ukončil, ne? Takže tohle byla taková jako v uvozovkách první řada Crafting Dead. Příště zase vymyslíme něco speciálního, co vy na to, kluci. Ano. A ano. Uvidíme. Takže rozhodně Crafting Dead nekončí. Příštím díle se na to podíváme i znova a jinak. A my doufám, že se vám tohle líbilo zatím, protože dneska jsme vyhráli.
A byla to dobrá týmová práce prostě. Já si myslím, že generál Ment úspěšně vedl bitvu. Ano, ano, ale celou dobu víš co, ty jsi měl vždycky nejvíc toho. Já jsem byl hlavní spotřebovávač. Ne, ty jsi byl dobrá, já jsem byl generál, návnada. Gamer byl mozek a ty jsi byl návnada. Ne, já byl vole váš boxovací pitel, kámo, vy jste mě popázal, byli vole několikrát. Ale vem si, kolikrát mi tam prostě naběh do té rány, jo. A to už jako, jak se mám uhlídat, chápeš, Housy, jo? Tady nejde jakoby... Stříle. Ale ten začátek byl fakt jako dobrý, jak úplně, jsem já pum, tyjo. A nebo Mind, tyjo, ten se přizabil ve výtahu, tyjo, tam v té šachtě, nebo co to je, prostě to výtahová nebude. Šachta, tyjo. A já jsem ještě upadl a zlomil jsem si nohu. A byla to dobrá týmová spolupráce, zachránili jsme Menta. Jo, jo, bylo to fajn. Určitě se koukněte na pohledy těch jiných týmů, protože teďka to měl fakt každý určitě hodně zajímavý a určitě, jiný. No. Jak jako lidi tady z našeho týmu, tak lidi z cizích týmů, takže a... určitě koukněte. A určitě se podívejte na to, jak se mi podařilo si zlomit nohu po tom, co jsem krvácil, tak když jsem vyšel do nemocnice, taky bude stát za to. Tak jo, mějte se hezky, ahoj. Čau, čau. Ty kámo. Okay, let's.